Tu je mi dneska nějaký speciální den, že králíku, udělám z tady králičinu, no pojď sem, kam ji utíkáš, hej, bá, tak a mám tě králíku, tyjo, co to je za divný kraj dneska tady, pojď se podívat, určitě to bude nějaké zajímavé, že? A dívejte na to malého králíka, ne? Hustý, tak jo, jdem dál, nebudu tady otravovat nějaké králíky, hele, to jsou nějaké lucky bloky, tyjo, to vytěžím, a ne, počkejte, to není nějaký blok, to je nějaká lucky block helma, dívejte, to dám na sebe. Jo, tak takhle by vypadal, kdybych se dal na hlavu Lucky Block, tak já se hlavu nechám a bude to moje ochrana proti Lucky Blockům. A, to víte? Já jsem se do kaktusu nepíchl, haha, já jsem byl dobrý, tyjo. Počkej, co to tady je? Co to tady sakra je? Hej, ovečky, vysvětlete mi, co jste tady provedli? Dělej, řekni mi to, nebo zhoříš, no, tak zhořela jsem dřív. Vy ovečky, dělejte, řekněte mi, co to tady je tohle, dělej. Ovce, řekni mi, co to je. Co, ještě no? Co ty? No, proto. No jasně, no, že jsi mi nevypeklo maso, no, potvoren, něčeho nic říct, no. Furt jenom říkali bé, to víte, že jo. Takovéhle věci nebudu poslouchat. Ty jo, ty vypadají nějaké angelské lucky bloky, fakt, že jo? Počkejte, to je moje studánka krásná, jsem úplně pojď tam hezkého. A tu je dokonce, jo? Angelské lucky bloky to jsou hustý, ty jo, co to znamená, to je nějaká propast? A to je asi jedno, ty jo, musel se zamatit tohle, co to tady vůbec je. Počkejte, to zkusím střelit, co se stane? Stalo se něco? Asi ne? Ty jsou moje prostě nějaké bloky, ale my jsou andělské, tak to by mělo být dobré, ne? My jsou andělské, přece anděle by nebyly zlý, ne? Co tohle je? Asi nic, ty odvěte, ale vypadá tak nějaké muchy ve vzduchu, tak moment, uděláme tady tohle. Ale víte co, já mám dneska takovou Lucky Block helmu, takže si myslím, že všechno zvládnu. A, cože? Dobrý, nějaký slob se to objevil, co se stane, že vytěžím tohle? Je, ahoj pejsci, tyjo, ty budeš Rex, ty budeš Dodge, ty budeš Gamer, ty budeš Pevnost, posuň se. Ty budeš, tyjo, Aurelius, ty budeš Hovňoklás, ty budeš Hlinokos, ty budeš Pes a ty budeš Kebabčiči, prostě s tom tak jmenuje. Jako ne, že bys to dělal jídlo, ale prostě takhle ti budu říkat. A tady máme Lucky Block. Hele, šípy, to se mi docela hodí. Nový look, parádička, takže pejsci, budete mě dneska poslouchat, jo, to je jasné. Prostě vedeme tuhle skupinu a tohle stádo, víte, jo, nebojác je vpřed, takže takhle nějak, jo. No a my musíme teda ještě nějakým způsobem asi vytěžit tady z těch nějakých angelských lucky bloků, protože koukám, že mě dneska nějak nezabíjejí. Ty mě znamená, co v nich je? O, zatrapka! Paráda, to normálně poznám tady tohle. Ono to prý strašně moc dobré. Akorát no, nějak to nějak nepadlo tady úplně líp, no. Počkejte, tak tohle nějak vytěžím. Ty já bych potřeboval enderperly asi, že? Nebo něco takového. Nebo hlínu! Ty kde je hlína? Já jsem dlouho neviděl hlínu. Tyjo, ta hlina až tak daleko, tam to bylo určitě nebezpečné, já se tam bojím dostat té hlině a to furt padá takhle nějak hlině. Tak víte co, tak já dneska úplně hlinu kopat teď nebudu, tu si ji kopu až potom, pejsi pomůžou zrabat, ale co udělám teďka nyní, že po sobě hodím nějaký tady ten oranžový pysek, tyjo, a vytěžím nějaký další z těch andělských lucky bloků, to koukám, že mají pravdu jako tam, že to fakt jako je, že to je fakt jako andělské, že to je v pohodě. Jo, to máš tu vlnu, že? Tak to máme takhle. A odkud to furt padá, tyjo? To prostě padá do třeba odsud, že? Je, když jste tu vzali, jste nějací dobří. Tak co máme tady? Hele, meč, ten se docela hodí. Perly, to jsem fakt potřeboval, já jsem to říkal, že potřebuji perly. Víte, andělské ty bloky mě poslouchají, aspoň nejde něco. No, tak mám tady zlatápku, co je špejsku? Jo, vy to máte rádi, aha. Myslím, že budete rádi za to. Takže mám tady 10 perel, Hero Sword. Jo, já jsem dneska nebojácný noob, víte to, jo? Našel jsem andělské lucky bloky a mám štěstí, tyjo. Víc jak rozumu dneska, ale je to paráda, hele. Když byste chtěl tu hlinu, aby byl šťastný, tak víte co, já si pár bloků natěžím pro štěstí. O, ta hlina dokonce tady, jo, dnes sem posvítím. Co se tu děje, co tady je v této jeskyni, tady dále. Jo, to nehoří voda, to je modrá, aha, jasně. To je jaká voda, tak to, ježišmarja, vy jste blbý psi, ježišmarja, vy hoříte v tom ohni. Ach jo, moji psi, nebuďte blbí. Já můžu být blbý, vy ne, vy ne, tak to jsou asi psi nebo něco takového, tyjo, to je hlína. Nějaká mezová hlína, tyjo, to je docela speciální, no taková ještě oranžovělá. To se mi líbí, to se tady trošku natěžím, abych měl víc štěstí dneska, no, tyjo, hlína, bez toho by to nešlo. Když jako jo, jsou to sice andělské bloky, ale já tomu tak moc nevěřím ještě. A zatím mi teda ještě nepřesvědčili, ale jako nic hrozného se mi nestalo, takže jako předpokládám, že asi mají pravdu tady nějací ty psi, tyjo. Nevím, to tady, jako mohly to nějaké andělské bloky, jak... Počkejte, hodím perlu. A snad to spadá ten blok. Jo, ne, víte? Mě ta hlava fakt přenáší štěstí dneska. Já jsem to prostě tak hodila, trefil jsem se úplně na to.
Tak moment, já to krém musím, já to budu hlídovat. Víte, čo je dobrá hlína? O, oh, a další perly. Nice. Tyjo, parádička. Moment, teď musím hodit perlu sem. Jo, nesmím blbej, musím neřepložit hlínu. A Lucky Villager, no, tož to je otrava, ty vado. Tady mám další blok. Aha, parádička, víte, jak jsem to daří? Že jsem vzal tu, o, oh, to byly nějaké suroviny. Ale nebyla tam hlína, no, tyjo. Moment, tak moment, já jsem se nějak dostat zase vyš, tak třeba, nějak to tam hodí, já to tam netrefím asi. Ach jo, to je šílené, teď tyhle bloky. Třeba, ajajajaj, to jsem hodil fakt někam blbě. Ahoj pejsci, jak se máte, nesete rabicťu? A to jsem dostal další perly. Moment, já si mám teda tu králičinu. Co nabízíš dobrého, tyjo? Nějaký sword, tyjo, prut, heroes potion. Evil's potion na ně mám, tyjo, ten se hodí docela. Co pejsci, nechcete medicínu? Já vám dám dobrou medicínu, dívejte. Ježišmarja, ne, tady jsem úplně... Pěkně, já to měnám, já to musím... Zajít zabkem, já jsem vůbec, ty vado, já jsem mi nedošlo, že to je nějaké... Že to je nějaké otrávané tohle. Tak já všechno požadu, se mi to zachrání. Tak teď mám silného motáka. Hele, nechci vám nic říkat, ale teď už... Fakt už nevím. To jsou fakt andělské, tyjo, bloky. Jenom já jsem blbý, tyjo. Ah jo, svatá hlína, proč jsem to hrál, takovýhle smysl. Jak dlouho to ještě má trvat, jo? Já nevím, jak to mám zvládnout. Normálně vesničané, pověz mi. Pověz mi, jak se to mám zbavit. Kolik potřebuji diamantů? 14, když to mám vzít a to nemám. Ah jo, tak skvěle, já to hodím tu perlu, snad se trefím, ty vado. No, ty jo, no, tož to netuším, hele. To se nedá, já mám fakt strašného motáka, asi umírám tady, to se nedá. Já jsem takový vůl, a to jsem tam měl andělské bloky a snad umřu, ty vado, ješkovi oči, já mám motáka. Ah jo. Ale neumírám úplně, ne? Já se zase jdu vyspat na chvilku. Já se vyspím a bude mi potom lépe. Aha, já jsem si lehl a hned mi lépe. Víte to sami? Prostě úplně drsné. Fajn, akorát nemám moc styl životu, že? Takže nemůžu vám ty perly házet, fajn. Jak to uděláme? Tak a víte co, já půjdu teda těžit tu hlinu. A tím, že vytěžím hlinu, tak se mi zdá, že... to ani nemůžu vytěžit, já si musím fakt jít lehnout. No nic, já se jdu na chvilku lehnout a počkám do dalšího dne, protože to je fakt šílené. Já jsem nějaký unavený a tak, takže si tady krásně lehnu, pejsci. Vy si taky můžete lehnout a další den něco podniknem, protože to se fakt nedá. Další den. Dobré, usnul jsem a šefur den. Ha, chobotnice blbá. Ty, já ti za to posekal, ty jsi mě probudil. A vlastně to bylo dobré, tak sorry, to jsem nechtěl. Moment, takže moment, jak to děláme, co tu máme za jídlo? Mám tady cooked mutton, tak to si požeru. Ty jsi mi to snědl, ale na tebe se zabít nemůžu. What the fuck? Aha, já ti nemůžu obarvit ty své psy, jo? Hustý, tak teď se zvedni. Dobře, a když jsem třeba to modré? Fakt jo, a my můžete být všichni modří. Tak to je drsné. Hej, nejsi tam utopíš, ne? Nejsi trošku blbý, pes? Jsi ven? Tady jsi noob, ne? Přece. Když říkám, no to může být noob jsem já, ty vado. Psi jední. Fajn, takže dneska už je mi lépe, takže bychom mohli vytěžit ten zbytek těch bloků, takže... Jenom jak tam musím hodit, tyjo, to je takové... Složité, tyjo. Teď, že bych se trefil? Ajajaj, netrefím, tak znova. Teď? Že bych se trefil? Ha, trefil jsem se! Já jsem fakt frajer, tyjo, říkejte mi frajer noob. Ha, to jsou nějaké věci, to si můžu dělat na sebe, jo? Ne, já se chám tady tuhle helmu pro štěstí, to je lepší, tak přijde. Počkejte, já se spadl ty paučiny, ne? Já to musím teď rychle hodit někam. Akorát já nevím jak, tyjo. Asi takhle nějak. Zase trefím na ten andělský lucky blok, ale jsem si jistý úplně, jestli mi to podaří. Ajaj, tak asi ne. Nevadí, no, tak jsem tady zpátky na zemi. Což znamená jediné, že musím se dostat nahoru. To je fakt šílené teď tyhle bloky, prostě tak ve vzduchu. To pak o to těší, tyjo. Já jsem se to bude zadarmo, že zadarmo fakt nic není, ani andělské lucky bloky nejsou zadarmo. Tak teď jsem se musel trefit, ne? Ne, netrefil. Tak teď. Teď jsem se trefil, ne? Netrefil? Tak teď. Ne, mám malo životu, já mám malo životu. O, půl srdíčka, sakra, tyjo. Musím na to dávat pozor, ty věci jsou nějak nebezpečné, nechápu, proč to musí žerat tady tyhle věci. A jo, kdybych tak měl třeba vítat, nebo já nevím, proč to neexistuje něco takového, vesničané. Nemáš nějaký letající potion? Nemá asi, že? Aha, nůžky. Na ovce. A to jsou psy. Tak na ty psy to asi nepůsobí, no, to by asi bylo blbé docela. Fajn, mám teda 9 perl a potřebuji jídlo. Jestli nesním jídlo, tak si nepůjdem srdíčka, takže moment, já to musím nějak chytře někam hodit. Třeba tady ten blok, tak schválně, to by se mohl podařit. Tak, jsem tam?
Ne, prvo běž pryč. Ta blbost, ty lado. Tak já nevím, kam to mám hodit, jestli to mám hodit sem, nějak. Tady, teď, ne? Prosím! Padlo blbá! Sakra, mám tak strašně malou životu. Tak já nevím, co tady já urobím, nějaká ovečka cestou, nebo tak něco. Jsou zase věci, ty lado. Člověk si říká, aha, andělské velké bloky budou super. No jsou super, není v nich nic špatného. Ale prostě já jsem takový noob, že ani ty andělské bloky nejsem schopný nějakým způsobem získat. To je fakt šílené. Ach jo, já fakt nevím, co mám dělat. Prostě takové krásné bloky a já nemůžu vytěžit. Tak to se já snad těším hromadu hliny. A jak snad těším hromadu hliny, tak teda musím házet perdy. Ha. Prostě za chvilku. Kurva so, myslím, že mám docela dost té hlíny. Tak, noob si začím poradit vždycky přece, ne? Tyjo, A mám konečně parádní hlínu. Tak se krásně vystavím takhle nahoru. Hlava je dobrá, takže to hezky vystavíme. A konečně vytěžíme ty andělské lucky bloky, mám hlavně jak svině. Takže by to bylo docela fajn. Jo, tady je ten blok, takže. Tak dáme hop. Co tu máme? Nějaké oblečení a nechodíme na zí, tak fajn. Teďka semka bychom se nějak měli dostat, takže dívejte, jo. Úplně nad pohru, hop, sem, andělské bloky, co tu máme. Slepičky, no to mě moc nezajímá, hele, nechci být zlý, ale prostě nezajímá. Semka, co tu máme, gatě, konečně gatě, víte? No ten zbytek si nechte, jo, tam vrabčáci dole. Na, nepotřebuju také blbosti. Na, tak teďka semka, tak, tady si dáme hezky schody, dáme hop sem. Víte, jaký jsem profik, jo? Pak já nemůžu být profik, že? Tak já nevím, třeba semka půjdeme teďka, Hlína je nejlepší materiál na světě, já to říkám pořád. Já jsem to zvládl, dobře, já jsem nečekal. Prut, tak nepotřebuju. Hop sem, jdeme si tady takhle hlínu, co to je? Zlaté jabka, a jo, jídlo, počkejte! Kde to je? Jo, tady to je. Mňam. Tak, ale moment, ještě nejde, jo, tu jsou, tak. Jídlo. Jako mi by stačila normální jabka, ale tak když už to tam vymyšlejí takhle jako šíleně. Ježmarja, jsem zase tady dole. Jestli to budu se nějakým způsobem dostat, že? To je takové šílené úplně. Tak počkejte, já to nějak hodím. Tyjo, půjdu takhle. Tak, a bylo by to tam, ne? Hele, prosím, pros... Já to fakt trefil! Chápu to normálně? Já to fakt trefil. Co tu mám? Hero's helmet? Ne, tady ta helma. Toho Lucky, toho borce je lepší, hele. Počkejte. Ne, já to trefil vedle. To si děláte srandu, ne? Z také blízké, to prostě netrefím. Ach jo. Fajn. Tak to třeba teď? Na. Kam jsem to hodil? Ahoj pejsci, jste hodní. Ale já teď potřebuji pracovat, tak mi nechte pracovat. Tak to hodím takhle. Super, ne? Tu, já už štěstí za grudu, se spal do vody. Ach jo, víte co? Myslím si, že tohle bylo znamení toho, že mám fakt už přestat s těma lucky blokama. Jsou sice andělské, ale jsou strašně vysoko a mají nějaké křídla a myslím si, to není nic pro mě teda, hele. Dobrá tedy, takže já mu to nechám takhle už a mějte se hezky. Pejci, pojďte, půjdeme domů, postavíme si hliný barák, mám ještě docela dost hliny. Takže si myslím, že takhle to bude lepší, jo? Já si myslím, že takhle se nikomu nestane, budeme mít fajn den a bude to parádní. Tak pejci, pojďte k noze. A jdeme hezky domů. No pejsci, pojďte se mnou. Ty vado, kaktus, blbá. Ne, kaktusy, to dají tady bozor, ježišmarja. Pítové kaktusy, to je hrozné. Ta hlava mi fakt nepřináší žádné štěstí, blbá hlava. Tak to bylo horko docela. Ty jo, a v tom armoru je strašně horko. Já se chápu ty boty. Hned se cítím lépe. Že víte, jak je v tom horko, když to takhle po také pouštíte, jo? To je šílené. Ježišmarja, jaká voda. Co to je? Jo, to jsou psy, já jsem se kurte žral, jsem to chtěl prášit, jo. Máte štěstí normálně. Tak nic, my už krásně jdeme a u dalšího videa zatím, ahoj, jojojo, a dnes klaky boky jsou nejlepší.